Po téměř dvouleté velmi intenzivní spolupráci palivového kombinátu Ústí, dnes státního podniku Diamo a švédského architektonického studia Mandaworks máme tu čest vám představit hotový výsledek. Ze všech podkladů, které jsme během těch dvou let sbírali, vznikla koncepční studie území jezera Milada a také design manuál, kterým se budou řídit všechny stavby, které případně na Miladě vzniknou. Dnes vás celou tou koncepcí provede jeden z jejich autorů, vedoucí architekt švédského studia Mandaworks, pan architekt Cyril Pavlů. Dobrý den. A o dalších záležitostech týkajících se realizace a majetku a tak dále bude mluvit pan inženýr Petr Kubiš, náměstek pro provoz státního podniku Diamo odštěpného závodu palivových kombinátů. Dobrý den. Tak já děkuju kolegyni paní Wolfové za zahájení dnešního setkání a za úvodní slovo. Já osobně považuji dnešní setkání za jeden ze zásadních milníků našeho mnohaletého úsilí o zpracování nějakého základního konceptu dalšího rozvoje území jezera Milada, na kterém se kromě jejich tvůrců, to znamená švédského studia Mandaworks, účastnili další desítky a desítky lidí různých profesí, z nichž řadu z vás tady dneska vidím. A jsem velmi rád, že tady jste a chtěl bych vám i v úvodu té naší prezentace poděkovat za vaši energii, čas a zájem spoluvytvářet vlastně budoucnost tohoto jedinečného území, které vzniklo sanací a rekultivací bývalého velkolomu Chabařovice. Dnešní program nebo organizaci dnešní prezentace vidíte právě na první stránce vlastně prezentace. Po mém krátkém úvodu teda se ujmou slova kolegové teda ze švédského studia Mandaworks a provedou vás vlastně tím finálním dokumentem koncepční studií a design manuálem území jezera Milada. Poté vyhlásíme krátkou přestávku. Po přestávce vám pustíme prezentační video, které vzniklo vlastně jako promo a prezentace vlastně finálního dokumentu, tak abyste si oživili některé informace, které slyšíte v první části. A potom bychom se vrhli na blok implementace té studie a případně následujících kroků, které chystáme v souvislosti vlastně v její uvádění v život toho finálního dokumentu té koncepční studie. A v samotném závěru bychom udělali prostor na případné vaše otázky a diskuze na dané téma. Tak naším záměrem bylo vytvořit dokument, který bude široce akceptovatelný. Nechtěli jsme ho vytvářet za zavřenými dveřmi a z toho důvodu jsme nastavili poměrně sofistikovaný vlastně proces, který byl zahájen v roce 2018. Přípravou mezinárodní otevřené krajinářské soutěže k řešení zájmového území jezera Milada, v rámci kterého jsme vlastně vybrali takzvaného organizátora soutěže, společnost Conplan, která nás potom prováděla úskalím vlastně té mezinárodní architektonické soutěže. Ta soutěž vlastně byla vyhlášena v květnu roku 2020 a ukončena po roce, přesně po roce, myslím, to bylo v červnu, 10. června roku 2021, kdy jsme se teda poměrně složitém vlastně procesu, který velmi teda narušoval i covidové období, ale zvládli jsme to, myslím, mohli vyhlásit vítězem té soutěže švédské architektonické studio Mandaworks. Tímto jsme vlastně vybrali partnera, se kterým jsme chtěli dále spolupracovat na vytváření toho základního dokumentu dalšího rozvoje území jezera Milada, to je té koncepční studie a doplňkového dokumentu design manuálu. Po ukončení soutěže jsme vlastně jednali s vítězem soutěže společností Mandaworks o uzavření následné smlouvy o spolupráci, v rámci níž by právě byl vypracován ten, mimo jiné, ty základní dokumenty. Smlouva byla podepsána vlastně v prosinci roku 2021 a v lednu 2022 Mandaworks zahájil vlastně realizaci těch smluvních zakázek.
Ten základní participační proces, vlastně tak, jak byl nastaven i po dohodě s nima, bylo, abychom vlastně představili ten vítězný návrh, který vlastně v rámci architektonické soutěže hodnotila a viděla pouze mezinárodní porota. Veřejnost do něj nemohla nějakým způsobem zasáhnout, takže jsme chtěli, aby v rámci té první participace na té časové ose, která byla v březnu 2022, byl ten návrh představen i odborné a laické veřejnosti, a abychom prostě sebrali podněty, které k tomu veřejnost, ať už odborná nebo laická, měla, které byly následně byly potom zapracovány vlastně do návrhu koncepční studie. Ten probíhal teda mezi březnem až červencem roku 2022. A s tím návrhem potom v rámci té druhé participace v srpnu roku 2002 jsme opět seznámili odbornou a laickou veřejnost a s cílem tedy shromáždit podněty této veřejnosti, které by pak následně byly zapracovány. Kromě tady zapojení odborné laické veřejnosti jsme vlastně navázali ještě na praxi ze soutěže a vlastně jsme ustanovili takzvanou pracovní skupinu, do které jsme přizvali zástupce nejenom Ministerstva průmyslu a obchodu, což je vlastně orgán, který řídí státní podnik Diamo, ale také zástupce Ústeckého kraje a samospráv, a tato pracovní skupina se scházela daleko častěji a řešila v podstatě veškeré kolizní situace, které v rámci zpracování a vyhodnocení a zapracování těch podnětů sebraných v rámci participačního procesu se vyskytly. To znamená, tam těch jednání bylo tuším kolem 7 a účastníky vlastně té pracovní skupiny, myslím, že jsou na následujícím slajdu, ne, jsou trošičku dál až. Tady vlastně vidíte řádné členy té pracovní skupiny, kteří pravidelně tady docházeli na to jednání, kde se řešily ty kolizní situace, tak jak byly předloženy vlastně tvůrcem té koncepční studie, švédským studiem Mandalorix. Já se vrátím ještě zpátky. V září až vlastně prosinci roku 2002 vlastně probíhalo ještě zapracování připomínek k tomu zpracovanému návrhu koncepční studie a Mandalorix vlastně odevzdala finální dokumenty v prosinci loňského roku, v prosinci roku 2002. Mají tuto podobu koncepční studia design manuál a s těmito dokumenty vás potom seznámí pan architekt Pavlu. My jsme vlastně už v rámci přípravy zadání mezinárodní soutěže a i potom samozřejmě v rámci těch následných zakázek pracovali s takzvanou sdílenou vizí jezera Milada. Je to vlastně výstup z jednání s různými odborníky, jak s odbornou, tak laickou veřejností, se samosprávami, s Ústeckým krajem. V rámci nichž se vlastně vyprofilovala taková sada témat, na kterým jsme se dokázali poměrně rychle všichni shodnout, že ano, tato pravidla, tyto sdílené hodnoty stojí za to akcentovat a touto optikou se v podstatě na ten další rozvoj toho území dívat. Takže tady máte 10 těch bodů, já je nebudu číst, můžete si je všichni přečíst, v rámci kterých, které byly vlastně zapracovány už do zadání architektonické soutěže a v rámci nichž ta mezinárodní porota se dívala na předložené návrhy a podle nichž vlastně také vybírala vítěze, který se nejvíc přiblížil vlastně této vizi. A následně samozřejmě tyto sdílené hodnoty byly i vodítkem pro studium Mandalorix, aby při zpracování koncepční studie je plně respektovala a snažila se najít vyvážený rozvoj, který by respektoval právě všech těchto 10 bodů sdílené vize. Jsou uveřejněny na našem webu vize.milada.cz, kdo by si je chtěl blíže se s nimi seznámit, tam jsou i komentáře. Tak, tady máte dopodrobná vlastně podrobnější informace k těm dvěma vlastně prezentacím v rámci participačního procesu, které probíhaly vlastně tady v těch prostorách Ústeckého inovačního centra. A
byla teda ještě doplněna vlastně tou procházkou s prezentací pro veřejnost toho 23.10.22, kdy vlastně to byla taková poslední příležitost, kdy veřejnost to mohla přímo v místě při návštěvě a odchůdce jezera Milada společně s architekty našimi a námi diskutovat o tom, jakou představu mají při rozvoji toho území. Tak já si myslím, že ten náš zvolený postup maximální otevřenosti, maximální transparentnosti vlastně při zpracování toho dokumentu se nám velmi vyplatila. Vůbec, aby ten dokument měl ambici získat nějakou širokou podporu, ať už samospráv nebo i dalších lidí, které budou rozhodovat o osudu tohoto jedinečného území, tak si myslím, že to byla správná cesta, že jsme získali skutečně dokument, který odráží co nejširší paletu názorů na další rozvoj toho území a máme dobrý základ pro to, abychom v tom území pokračovali dál a prosazovali myšlenky, které vám budou za chvíličku představeny. Takže takhle vypadají ty dva dokumenty, které máme v současné době k dispozici a k představení bych teda poprosil pana architekta Sidala Pavlu. Dobrý den, já jenom na začátek poprosím Martina o krátký úvod, já vám ho přeložím, ale nechám ho uvíst tu naši koncepční studii. So my name is Martin Arfalk. I am the CEO of MandaWorks, and together with Cyril and the team in Sweden, we've worked on this project together since the very beginning of the competition. So approaching such a large scale project means that you have to have an overview, the understanding of the context and the landscape. But all the way from the large scale, we have also had to work all the way down to the smallest detail. And this journey in between is the challenge, because you need to bring big ideas with you all the way down to the execution. So from the pavilion to the bigger picture, which is the design manual guideline that we've set up. Martin je zakladatelem studia MandaWorks a vlastně od počátku je součástí toho projektu, kdy jsme začali pracovat na soutěži před třema lety společně s kolegy ve Švédsku a v Čechách. A to úskalí, který a zároveň výzva v územích, jako je jezero Milada, pro nás přináruje samozřejmě to, jak skloubit určitý nadhled na to území, kdy se jedná o velice velký území s širokým kontextem, širokým dopadem, ale zároveň je potřeba se vcítit do toho pocitu, že člověk je uvnitř a zabývat se i detaily, jak vlastně, jak to bude vypadat, když člověk se tam bude procházet, jaký bude to prostředí v tom nejmenším měřítku. Takže tady ta cesta je i vlastně pro nás v tom návrhu od velkého měřítka celého regionu a celého toho území až po to vlastně malý měřítko a materiály a tak dále, který je zachycený nejlépe v tom design manuálu, vlastně zabývá se těmi objekty a tak dále. To je pro nás ta cesta, která nás baví a za kterou jsme rádi, že jsme ji mohli tady absolvovat. So if one aspect is the very large scale to the very small scale, the other aspect of this project that has fascinated us and that we want to incorporate in the future, the steps forward, is time. Because this is an existing landscape that once used to look like one thing, that became something different in the use during the mining period, that is now transforming into a new, but also in a way, the old landscape again. And the transition of a landscape over time is very fascinating. So in the work, we have looked into the future, but also have had to look back to the layers of time to both bring back what once was here, to understand what's there right now and to make that with a higher quality, but also introduce new layers to the future. Další věc, která nás fascinovala na tomto projektu jako studio při návrhu, byla její historie toho území a pro nás té práci. To znamená, že jsme si museli nejen podívat zpátky vlastně a prostudovat, jak se tahle krajina měnila,
ale taky si představit, jak ta krajina bude vypadat za desítky let. A tady ta proměna v čase je něco, co jsme se snažili do toho návrhu promítnout a zároveň to zohlednit i v tom, jak se chovat dnes, tak aby ta budoucnost vypadala tak, jak si ji představujeme. I leave the floor to you, sir, and now you will run us through the presentation. Okay. Tak, já vás teď provedu vlastně koncepční studii design manuálem v následující půl hodině. Na začátek ještě bych jenom doplnil, že jsme na tom pracovali my ze Švédska, ale měli jsme i spoustu kolegů tady v Čechách, kteří nám velice, velice byli nápomocní porozumět s místním souvislostem kontextu, tak abychom mohli představit ten návrh co nejlíp konkrétně pro tady tu lokalitu. I jim patří ten dík samozřejmě za dobře odvedenou práci. Teď se zkusíme přenést zpátky několik desítek let, kdy vlastně tohle území vypadalo takto, je to asi kolem roku 1950, kdy neexistovalo nic jako jezero Milada, vlastně krajina mezi Ústím a Dolním Teplicemi byla kulturní krajinou, vysoce využívanou lidma k zemědělství a tak dále, obydlenou krajinou, plnou života vlastně s několika vesnicemi. Pak ta proměna té krajiny vlastně začala vytvořením toho lomu Chabařovice v 70. letech. Tady to je stav z probíhající rekultivace v roce 2000, kdy už bylo zřejmé, že zde vznikne jezero. Samozřejmě můžeme vidět, že ten lom měl řadu negativních dopadů. Několik obcí zmizelo, vlastně dá se říct, že to území ztratilo ten svůj život, co mělo předtím. Ale kdyby se asi z našeho pohledu, možná co je zajímavé, je, že samozřejmě ta těžba potom poskytla tomu regionu a tady tomu území krásný jezero Milada. Je to třetí největší jezero v České republice, v současné době teda umělý jezero. A po rekultivaci zde vznikla i do určitý míry zajímavá krajina, která samozřejmě je krajina vytvořená rekultivací umělá, takže není to úplně přírodní, nicméně postupně se ta krajina začíná integrovat do svého okolí a vytváří vysoce ceněný prostředí pro okolní obyvatele. A samozřejmě, že od té doby, co se jezero otevřelo, myslím, že v roce 2016, se postupně začal zde vznikat organický život, lidi začali sem chodit, je to místo, kde se dá dělat spoustu věcí, rekreace, je tam hodnotný vlastně části přírody. A je to místo odpočinku, je to místo, kam se dá uniknout, kde je ticho. A tento organická aktivace toho území sebou nese i určitý negativa, protože není to koordinovaný, možná někde dochází k nějakým konfliktním situacím, chybí zázemí a tak dále. Myslím si, že v tomhle bylo rozhodnutí bývalého palivového kombinátu uspořádat soutěž a vlastně zjistit, jak by se to území dalo užívat do budoucna, velice dobrý krok, který vlastně by napomohl tomu vyřešit ten do určitý míry vlastně tu rozpolcenost, čím by to jezero mělo být. Je to místo, kde by měla být jenom volná krajina, anebo je to místo, kde by se mělo, které mělo sloužit primárně pro rekreaci obyvatel. A samozřejmě je to území, který je dostupný až v té aglomeraci Ústí nad Labem Teplice kolem 150 tisíc lidí. Takže ten tlak na tohle území, na jeho využití je a bude ještě větší. V tom jsme viděli naši výzvu i to, co můžeme do projektu přinést, a to je určitým způsobem najít způsob, jak skloubit rekreaci i
i přírodu dohromady, tak aby vzniklo něco, co jsme začali nazývat živá krajina, aby zde bylo umožněno využití lidma pro rekreaci, pro sporty, ale zároveň byla ochráněna a podpořen vlastně vznik cenný krajiny, cenný přírody a i ochrana určitých částí, které například už od rekultivace vznikly v území a jsou vysoce ekologicky hodnotné. Takže ten náš návrh se snaží tyto dva komponenty spojit. A samozřejmě důležitým principem, který jsme se snažili zachovat, aby zde vůbec něco bylo, je zachování a vlastně ochrana přírody, ochrana krajiny. A dalším důležitým principem, co jsme viděli, je, že to území by nemělo a vlastně být pouze krajinou, ale v určitým omezeným míře a v některých místech se ho snažit oživit, aby návštěva této krajiny byla zážitkem, aby zde byly místa, kam si sednout, místa pro odpočinek a i místa pro aktivní nebo odpočinkovou rekreaci. A dalším principem bylo asi umožnit integrovat nový život do území. A to se jedná především vlastně v místech, která jsou napojená na okolní sídla, na okolní obce, vytvořit určitý přechod mezi těmi okolními městy a krajinou jezera a vytvoření nových vlastně vstupních bodů, které by do určité míry koncentrovaly nové funkce a nový rozvoj. Jsou to také místa vstupu, jsou nejlépe dostupné z okolí, takže v těchto místech nám to dávalo smysl. Když se podíváme, jak to území vypadá dnes, tady to je přibližně dnešní stav. Ten náš vlastně návrh, tady to je projekce toho navrhovaného stavu, kdy to území má čtyři hlavní vstupy. Jedním z těch hlavních vstupů je území, které nazýváme Hrbovice, který zahrnuje sportovní rekreační areál a hlavní pláž. Další částí je vstup z Trmic, kde je navrženo i nové malé přístaviště. Dále je to část vlastně upraveného vstupu od Rovníku. A poslední asi ten hlavní vstup ze směru od Chabařovic s nově revitalizovaným areálem ocelárny a s novými rozvojovými plochami pro nové Rychlice. Ty větší části, které zůstávají vlastně volnou krajinou, jedná se o jižní svahy a severní svahy a dále je vlastně navrhováno sklidnění a vytvoření si nových mokřadů a upravení břehu vlastně podél toho jižní části jezera. Když se podíváme na to v plánu, jak už jsem říkal, vlastně ty hlavní rozvojové části, vstup Hrbovice, vstup Trmice, vstup Roudníky a území ocelárny Chabařovice. Ta hlavní rekreační část je umístěna tam vlastně, kde se to již ta rekreace nejvíc děje, v okolí hlavní pláže a východního pobřeží. Pro nás už vlastně od té doby, co jsme začali na tom projektu pracovat v soutěži, vždycky jsme vnímali tu jižní část jako velice sklidněnou i s cílem určitě ochránit ty vlastně cenné stanoviště ptáků, které už v tom území jsou. Takže je to navržené vlastně převážně kolem břehu i s určitou úpravou toho břehu, která by podpořila rozvoj biotopu a vlastně té lokální ekologie. Dále v území Roudníku vlastně navrhuje vytvoření nové návsi a nové zástavby v krajině, kde ta zástavba v krajině zase má určitým způsobem podpořit využití a navazuje vlastně na ty rekultivované plochy určené pro zemědělství, takže zde je navrhovaná farma, která by dokázala využívat ty lokální plochy a zároveň přinesla určitý bod pro agroturismus s malým ekocentrem, s naučně vzdělávací funkcí, která je potom i napojená na vlastně tu hlavní přírodní část jižního břehu. A v neposlední řadě potom území a stávající ocelárny Chabařovice, kde je navržen společenský kulturní
vlastně celek s další vlastně doplňkovou funkcí, službami a tak dále, který by potom měl doplnit i novou výstavbu případné budoucí a obnovy obce Vyklice. Jak jsem říkal o tom oživení toho území, vlastně naším cílem bylo i umístit drobné vody do krajiny, které by zpestřili procházku krajinou, které vlastně dali nějakou záminku si projít nějakou destinaci a zpříjemnili jak krátkou procházku na každodenní bázi, či se mohli stát i určitým místem, kam lidi přijedou, aby se dojšli podívat na vyhlídku a tak dále. Takže určité body jsou umístěné vlastně v celé krajině, jedná se od nějakých menších vyhlídek, přístřešku, míst posezení, až po nějaké objekty zázemí, které jsou zase koncentrovanější kolem těch hlavních rekreačních ploch, ať už kolem hlavní pláže východního břehu, či potom u hlavních vstupů, které by měly vlastně i nabídnout zázemí sociální, hygienické a tak dále. Ten způsob, jak vlastně tady ty nové objekty by měly vypadat, pro nás bylo zajímavé jít zpátky do historie a trošku se inspirovat tou technicistní vlastně architekturou nebo technickou formou staveb, které zde byly v dobách těžby, a zkusit najít způsob, jak to aplikovat asi do určitého jednotného přístupu, jednotného stylu, který by potom vlastně vytvářel tu identitu nových míst skrze jezero. A tak vznikla vlastně část toho návrhu, která se věnuje opravdu v detailu malým přístřeškům a vlastně přístřeškům v krajině, případně objektům pro zázemí, až potom určitý například vyhlídky, rozhledny. Tento přístup vlastně sjednocujícího materiálu a dřeva v přírodní úpravě je něčím, co pomůže propojit ty objekty na Miladě, a zároveň tím, že jde o použití přírodních materiálů, které budou stárnout společně s krajinou, tak budou se s ní i měnit, budou měnit ten svůj povrchový a budou stát, to dřevo bude stárnout a pomůže zapadnout do té krajiny tak, aby v ní nevyčnívaly, aby se z toho nestaly nějaké místa, které budou proti tomu géniu loci toho území. Mělo by se opravdu do budoucna stát, že budou přirozenou součástí krajiny. Je to například rozhledna, co jsme si představili na severním svahu, anebo objekty něčeho, co nazýváme instalace v jezeře, což je instalace, která odkazuje na zmizelou obec Vyklice, která jejíž místo bylo umístěné v ploše vlastně jezera dříve, a jedná se vlastně o takovou siluetu budov, které tam již nejsou. A je to místo, které by mohlo sloužit jak pro určité vizuální připomenutí místa, ale zároveň pro to tam doplavat, skočit si do vody a poskytnout si nový prožitek z toho území pro návštěvníky. Další subjektu, vlastně, který by mohl vzniknout, přístřešek v krajině s místem pro grill, pro oheň. Když se teď jednotlivě podíváme vlastně na ty území, teď vás krás provedu, tak jak vlastně jsem říkal, kolem jezera tomu, jak jsme si představili, co by se zde mohlo v budoucnu vzniknout. Začneme vstupem Hrbovice, vlastně severovýchodní část, kde je navrženo vlastně vznik nového napojení okružní křižovatkou nebo kruhovým objezdem, tak aby se zbezpečil vlastně vjezd do celého území z té hlavní příjezdové komunikace, sportoviště i s možností nějakého krátkodobého ubytování, které by mohlo fungovat vlastně v celoročním režimu a pro sporty a vlastně poskytovat takové vlastně záchytné místo, vstupní bod, který žije nejenom kvůli jezeru, ale i vlastně dobře dostupný z okolí pro sporty a krytou halu. Vlastně dalším územím, který na to navazuje, je celé území vlastně hlavní pláže,
kde je navrženo koncentrovat objekty zázemí, ať už jsou to objekty služeb, vlastně občerstvení či sociálního zázemí do určitých vlastně seskupení, takže které by pak byly ve čtyřech místech zde a zde. Jedná se o to, aby tyto místa byly, aby jich bylo míň a aby ty služby byly u sebe oproti tomu, aby se vlastně rozprostřely po celé té dílce té pláže, takže šlo nám o to ty věci koncentrovat a radši spojit dohromady, než aby byly vlastně rozprostřené a podél břehu a spíše uvolnit ten břeh, ať už nové výsadbě stromů, která pomůže tu pláž rozdělit na vlastně menší celky, trošku zmenší to měřítko, umožní to, že intimnější zákoutí a zároveň budou poskytovat stín. Dalším vlastně, další částí, která je zde navržena, je vytvoření kempu zde v té severozápadní části, vlastně na horizontu, který by mohl také fungovat v celoročním režimu a nově propojit vlastně toho celého území vlastně převedením toho rekreačního asfaltového okruhu na tuto část, tak aby se vlastně dalo po asfaltu vlastně projet tudy, aby se nemuselo to území vlastně pro inline brusle, pro cyklisty muselo objíždět tím vrchem. Tato komunikace by potom mohla sloužit pro propojení i příjezdu k trbicím pro osobní automobily. V tomto území je taky navržena zastávka autobusu, tak aby opravdu tady to si místo stalo co nejlehčí dostupný. A společně s cyklostezkou, která by měla vést zde. A zároveň do budoucna snad se podaří i vytvořit cyklostezku mezi Přednicemi, Chavařovicemi, na kterou by to mohlo být napojené. Toto území by mohlo také pojmout určité kulturní akce v omezeném režimu, jsou tedy zde ponechány otevřené plochy pro flexibilní využití, které by mohly umožnit pořádání menších koncertů nebo podobných akcí. Takhle to vlastně vypadá v plánu. Tady je u hlavní pláže dobře vidět ty objekty zázemí. Tak to v současné době vypadá asi ten vstup, tak jak my jsme si představovali, že by mohl se změnit, je zde již naplánováno záchytné parkoviště, které by mělo vlastně sloužit jako určitý příjezdový bod pro autobus a pro cyklisty. S novým nějakým informačním zázemím vstupu a na pozadí vidíte si ten sportovně rekreační areál. Tak to je dnešní pohled na hlavní pláž. Když se podíváme, jak by mohlo vypadat to vlastně ten sluch toho zázemí v takové malé hnízdo. Tady se vlastně vidět s pohledem na jezero. A jedná se určitou koncentraci těch služeb opravdu tak, aby zbytek zůstal prázdný jako volná krajina. Další tím významným místem je vstup Trbice, který vypadá takto. Do budoucna je zde počítáno s vytvořením nového přístupu vlastně z Edisonovy ulice a i doufejme ještě revitalizaci Edisonovy ulice, aby byl bezpečnější přístup na kole a pro pěší paralelně s tou příjezdovou cestou s novým záchytným parkovištěm. A potom zde u pobřeží vlastně vytvoření nových objektů pro služby a restaurace. Toto je jediné místo, které vlastně nám přišlo vhodné k tomu umožnit určitý nový rozvoj a nové stavby u jezera. A tak abychom umožnili i vznik vlastně služeb, který přímo navazují na jezero. A je to místo, které je dobře dostupné. I je zde zachována určitá rezerva pro případné zavedení vlakové dopravy z Ústí nad Labem. Takže tohle území má opravdu potenciál stát se významným bodem
a nabídnout úplně jedinečný charakter na zařelosti, který jinde není, kde byste mohli si dát dobrý kafe a být přímo u vody. A zároveň je zde vytvořené malé přístaviště pro rekreační vlastně motorovou plavbu, tak jak to bylo vlastně dřív. Celý tady ten záliv při rekultivaci byl plánovaný jako velký vlastně stanoviště lodí. Samozřejmě dnes jsou zde vysoce ceněné biotopy a hnízdiště ptáků, co se snažíme respektovat a opravdu vytvořit jenom menší redukované přístaviště tak, aby toto území zůstalo vlastně nepřístupné a je obojkované bez umožnění plavby. Zde navržené jaké rozšíření termické pláže s novým zázemím a vytvoření větší vlastně pláže pro vodní sporty uprostřed toho východního břehu, tak aby i lidi na kajut na windsurf měli pohodlný vstup do vody a vlastně samostatný kus toho východního břehu. Za horizontem tady vlastně je umístit zase možnost umístit kemp, který by byl přístupný z té propojovací komunikace na východě. Ještě jednou krátkostí. Tak to je to zamýšleno. Plán. Vy vlastně můžete vidět, že je tady plánované určitě, říkám, to vyhlídkové molo. To molo navazuje na bývalou železniční trať, která spojovala Ústí nad Labem s Teplicemi před tím, když zde vznikl plom, a navazuje vlastně na tu vstupní osu. Má být určitou připomínkou zase toho, co zde bylo před těžbou. Tak to území vlastně, kde je plánováno to nábřeží Trnice, vypadá dnes s pohledem na vrch. Zde můžete vidět to vyhlídkové molo a zde, jak se již mluvil tady, že v tomto místě nám přišlo vhodné umožnit určité služby, které by mohly vytvořit takové až skromně městštější charakter území s napojením na jezero. Jižní břeh a svahy jsou, ten náš záměr byl od vlastně už od té soutěže vidět tuto část území jako tu a nahlížet na ní jako tu krajně nejhodnotnější a i v současné době opravdu zde je řada významných stanovišť pro ptáky a je to místo, kde v současné době se vrátí. Co jsme vnímali jako konfliktní, je, že zde vede ta kamenová cesta nebo kamenitá cesta. Stejně tak jako kolem celého jezera, zde vlastně vede velice blízko tomu břehu, ač je to vysoce ceněný a poskytuje, jak už jsem říkal, poskytuje to stanoviště mnoha ptáků. V tom našem návrhu vlastně navrhujeme částečnou redukci té cesty, tak aby byl zachován přístup, ale aby v některých segmentech vlastně došlo k její, ať už zúžení, tak aby to nebyla opravdu cesta jako je kolem celého jezera, ale aby došlo částečné úpravě a vlastně poskytlo se i větší prostor pro tu expanzi těch, ať už toho litorálního porostu, vegetace či vlastně rozšíření těch cenných biotopů, které se dnes v území nacházejí. A zároveň je to místo, kde si dokážeme představit, že se ke stávajícím okřadům, které zde jsou, vytvoří nové, tak aby zase opravdu ty biotopy, aby se jim pomohlo ještě do rozšíření a expanzi. A zároveň doplnění to určitým prvkem zase pro turismus, pro návštěvníky a přírodní stezkou malou, která by dokázala vás informovat a edukovat i návštěvníky o lokální flóře, fauně. Dále svahy, které jsou vlastně nad tím rekreačním okruhem, doplnit pěšinami, tak aby byl dobře umožněn pohyb
skrze to území a zase malými místy záchytnými pro návštěvníky, vyhlídkou, lavička a tak dále. Tady to je vlastně ta cesta, o které jsem mluvil, která samozřejmě byla vytvořena kvůli tomu, že to jezero při rekultivaci se muselo umožňovat přístup těžké techniky a tak dále. A v současné době vlastně je to něco, co si myslíme, že by se mělo do určité míry upravit. Jedním z těch návrhů, který v té koncepční studii je, že by například zde mohl místo té cesty vzniknout ta přírodní stezka s nějakými dřevěnými lávkami a tak dále, která by zase v omezené míře umožnila vstup návštěvníků tam, kde to není vlastně v konfliktu s těmi místními stanovišti ptáků. Dalším územím, které je jedním z těch vlastně hlavních rozvojových, je území vlastně vstupu rovníku, které navazuje ta protieutrofizační nádrž. To našem návrhu pro nás bylo vlastně důležité určitým způsobem vytvořit ten nový přechod rovníku a krajiny. A zde je v současné době vlastně vstup na parkoviště. Nám přišlo vhodné vlastně doplnit i určitý veřejný prostor do tohoto prostoru, který by byl tím vstupním vlastně z rovníku, malou náves, která by pak se stala tím vstupním prostorem do území jezera Milady. Zároveň je zde významný projekt vlastně do budoucna vytvoření cyklostezky, která vede do Teplic číslo 66, která bude podél potoka. Takže opravdu tady to se stane tím vstupním místem ze západní části území. A protože v této části je určité velké plochy vlastně vytvořené zemědělskou rekultivací, byly určené k zemědělskému využití, přišlo hodné do tohoto místa umístit určitý objekt, který vlastně dokázal to využít. A jedná se o objekt farmy, který by dokázal, jak vlastně udělat určité místo pro návštěvníky, ale zároveň umožnit vlastně v nějakém nejlépe ekologickém režimu vlastně využití těch zemědělských rekultivací. Přišlo nám dobré také zde například obnovit prvky kulturní krajiny, tak jak to bylo před těžbou, která vlastně zahrnovala jako té stromořadí, skupiny stromů v krajině, ale taky například sady zde byly. Je to zase věc, která v této části vydávala smysl a dokázala by zpestřit tu krajinu a přidat jí i určitou druhovou rozmanitost. Další malý vlastně objekt je zde objekt ekocentra a je to určitá vlastně funkce, kterou vidíme, že by dokázala spojit jak edukační náplň, tak i informační vůbec o tom, co se zde stalo v historii a co se zde bude dít a možná, co je v té krajině unikátního, teda mohla by pojednávat o lokální flóře, fauně a historii území. Je umístěná zde tak, aby zároveň tvořila vstup do toho celého vlastně území jižních břehů a té navrhované přírodní stezky. Takhle vlastně v plánu toho, jak to vypadá takto, kde ta cyklostezka, která se mohla by měla by se zde podél potoka do území, tady je objekt ekocentra a zde farmy. Takhle vlastně to místo pro umístění toho ekocentra je vybrané tak, aby poskytovalo výhled na jak na jezero, tak na tu protieutrofizační nádrž a i zároveň na celý jižní břeh, který vlastně se stane tou přírodní destinací pro návštěvníky. Jenom nenavrhujeme to centrum, jenom jsme chtěli vlastně dodat určitý pocit, jaká by mohla být náplň a co by mělo být vlastně, co mělo poskytovat návštěvníkům za zážitek. Toto místo také mělo být doplněno určitýma pozorovatelnými ptáků a poskytovat vlastně výhledy na jak už na tu nádrž či na nové mokřady, které by zde měly vzniknout. Poslední, vlastně to velké území, kde jsou zamýšlené určité vlastně větší změny, je místo ocelárny Chabařovice, vlastně se vstupem od Chabařovic.
zde vlastně počítáno, nebo je navrhováno to území tak, aby zde vzniklo určité společenské kulturní centrum, které by dokázalo vlastně z části revitalizovat některé objekty ocelárny a vlastně zachovat je tak pro nové využití a doplnit i novou výstavbou kolem, ať už částečně z rezidenční funkční, či pro rekreační využití. A vlastně vytvořit i zde určité vlastně menší sportoviště, které by i v této části dokázaly vlastně přivízt sem vlastně ze svého schavařeného života. Je zde počítáno také s vytvořením určitého údržbového střediska pro správu celého jezera. A v neposlední řadě, jak už bylo ukázáno na obrázku, vlastně zde instalace potopené vesnice, kde vlastně vyklice dřív byly asi tady v té části. A tady ta historická vlastně ta cesta vedla přímo do vyklic. Protože je zde do budoucna uvažováno i o možném využití vlastně těchto pozemků pro obnovení sídla vyklice, tak je toto území plánováno tak, aby do budoucna vlastně se stalo součástí toho nového sídla. A je zde také navržená nová menší pláž s minimálním vlastně zázemím, spíš intimnější prostředí v krajině bez nějakých velkých ploch, opravdu malý vstup do vody. Tak je to zamýšleno zase v plánu, kde vidíte vlastně to území, ta hlavní loď ocelárny je v centru s veřejným prostorem kolem a novou zástavbou. A tady to jsou plochy vlastně zamýšlené k obnovení obce Vyklice do budoucna případné. Poslední území, vlastně území severního břehu. Tohle území je, k tomuto území je rozdílný přístup než tomu jižnímu, které, jak už jsem ho popsal, tam se jedná spíš o sklidnění toho břehu, omezení vstupu v některých částech, redukce té pobřežní komunikace. Ten severní břeh je vlastně spojuje hlavní pláž s ocelárnou, je pro nás něčím, co jsme vnímali spíš jako něco, kde by měly vzniknout menší vstupy do vody a nabídnout určitou alternativu vlastně velké pláži či velkým plážím, ať už je to hlavní či termická pláž, a umožnit vstupy do vody pomocí menších mol či vytvoření menších nějakých pláží, i s tím, že ta pobřežní komunikace, ta cesta, která tam je, by taky v některých částech částečně zredukovala, aby se z toho stalo spíš takové místo, kde by se dalo projít kolem vody, zastavit. A pro lidi, kteří nechtějí být na velkých plážích, aby si dokázali najít menší místo, kde budou moc skočit do vody a plavat. A ty svahy nad tím zase jsou ponechány jako lesní plochy či louky a je zde spíš doplněno několik cest, tak aby ten pohyb umožnil vlastně jednoduché propojení skrz to území a například byl doplněn menší nějakou vyhlídkou a rozhlednou. Tak je to takhle v krátkosti pro to rychlé prolítnutí toho území vše. Já bych teď uvedl krátkou přestávku s tím, že po přestávce, abyste si osvěžili paměť, vám v 6 minutách pustíme video, který shrne všechno, co jsem teď říkal a bude následovat i potom prostor pro na konci pro otázky, kde jestli vám není něco jasné, tak se budeme snažit odpovědět co nejlépe. Vlastně to, co teď, když se tyto vlastně dva strategické dokumenty vytvořily, co bude následovat a co jsou ty první kroky, nebo co jsou ty kroky, které vlastně už se v současné době dějí. Jenom na začátek vlastně bych
bych chtěl říct, že tak jak jsem říkal, že jsme si nebo že jsme si představovali, jak by toto území mohlo vypadat za mnohé desítek let, tak to je to, co asi vidíte. Nicméně je to běh na dlouhou trať, je to dlouhodobý proces, který musí někde začít. A v současné době jsme někde na začátku toho procesu. Máme v ruce dokumenty, které určují, co by se zde mělo dít, a začne postupně jejich implementace. V té koncepční studii jsme vlastně společně s Diamem tu implementaci nebo ty pomyslné fáze rozdělili do čtyř bodů, do čtyř kroků, kde ten první nazýváme fáze první iniciační, která vlastně probíhá již teď a bude probíhat několik následujících let, která se zaměřuje na to vlastně vyřešit ty nejpalčivější problémy v území a zároveň například nastartovat vlastně implementaci té koncepční studie pomocí nějakých prvních změn v území, prvních intervencí, prvních objektů. A s touto fází současně běží fáze, kterou nazýváme fáze přípravná, a která je fáze vlastně na té, vlastně té strategické úrovni a strategické a zároveň vlastně i ve změnách v území, které vnímáme vlastně v tom smyslu přípravy území pro vlastně určité budoucí investice a přípravu území pro budoucí využití. Zahrnuje to tedy do určité míry výstavbu infrastruktury, inženýrských sítí, částečné změny v krajině. A tato fáze vlastně bude probíhat několik příštích let, tak aby to území vlastně připravila pro fázi, kterou nazýváme fáze rozvojová, která už by mohla vlastně v sobě zahrnovat i investice na výstavbu některých těch větších rozvojových území a investice většího charakteru. A vlastně fáze poslední, ale která se částečně překrývá s fází rozvojovou, fáze integrační, která se vlastně nejvíc v sobě zahrnuje projekty, které pomáhají to území integrovat s okolím, o infrastrukturní projekty, které například nejsou přímo v území Milady, ale k jejich realizaci je nutná změna územních plánů a v neposlední řadě také součinnost místních samospráv a tak dále. Ty následující kroky, vlastně, které vám představím, je jich několik. Já vám představím ten první, který vlastně navazuje na ten náš proces práce na koncepční studie, a je to vlastně příprava přenesení té koncepční studie nebo toho design manuálu opravdu do toho území. Jsme rádi, že můžeme pokračovat s tím, že ty věci nezůstávají na papíře, ale vlastně v současné době se připravuje projektová dokumentace, vlastně jsme před fází zažádání o umístění stavby pro tři objekty. Jedná se o objekt zázemí před lékárem, Trmické pláže, objekt vlastně odpočívadla s grillem a objekt vyhlídky. A vlastně tyhle objekty byly vytipovány s Diamem jako tři objekty, které dokážou vlastně jako ty první instituce poskytnout návštěvníkům něco, co v území zatím není, a zároveň nastínit vlastně tu první etapu integrace nebo implementace koncepční studie. A jedná se tedy o přístřešek se skřínkami uložení věcí před lékárny, který je doplněn dlouhým vlastně molem sezením dřevěným u vody, které je umístěno na kraji vlastně současné Trmické pláže. Ten druhý objekt je vlastně malé místo, je to západní část hlavní pláže na horizontu, zase s výhledem krásným na jezero, na hlavní pláž, který by mělo vlastně umožnit grilování, a vlastně jedná se o přístřešek v krajině. Takhle je to z jiného výhledu. A poslední ten objekt vlastně je umístěn nad protieutrofizační nádrží a je to projekt malé vyhlídky, která zase navazuje už na to, co se ukazovalo v té koncepční studii, umožňuje výlet na to území, které do budoucna by se mělo transformovat v to sklidněné přírodní území. A
tak to by mělo poskytnout výhled na protieutrofizační nádrž, zároveň i teplárenský komíny, což taky jedinou součástí té krajiny kolem jezera. Takže doufáme, do konce roku by měla být připravená projektová dokumentace pro tyto objekty. Další vlastně fáze implementace nechám, předám slovo panu Kubišovi, aby vás jim provedl. Tak, takže v rámci spolupráce s MandaWorks připravujeme teda první intervence v území, ty skutečně budou dotažené až do stavebního povolení a budeme doufat v to, že se nám podaří najít finanční zdroj na to, abychom ty stavby co nejdříve realizovali a návštěvníci toho území měli první konkrétní představu, matatelnou představu o tom, jak by to území mohlo vypadat dle vlastně koncepce. Vedle toho připravuje státní podnik Diamo ještě aktuálně další navazující projekty. Ten první už je dokončený. Bylo to vybudování přípojek inženýrských sítí a sociálních zařízení vlastně do míst, které koncepční studie určila jako místa poskytování služeb, tak jak byly představeny panem architektem Pavlu. To znamená, letos bude vlastně letos prvním rokem, už vlastně dojde k redukci počtu vlastně poskytovatelů v tom území, budou poskytovány pouze teda v těch konfiguracích, tak jak podle koncepční studie, a do těchto míst jsme vlastně nedávno, ta stavba byla vlastně převzata, jsme vybudovali teda přípojky z těch páteřních inženýrských sítí a ty stánky budou napojeny teda na kompletní infrastrukturu, ať už se říká elektřiny, přívody vody nebo kanalizace. Takže tahle ta stavba byla vlastně připravená a realizována vlastně v tom prvním čtvrtletí letošního roku. Pak máme připravené projekty tří záchytných parkovišť, protože se domníváme, že to je ten nejpalčivější problém v území, který je zmiňován prostě celou řadou návštěvníků na podmínky na odstalování vozidel při přístupu do toho území. Ty projekty teda vznikaly ještě v průběhu teda zpracování koncepční studie, takže dneska mají trošku jinou podobu, ale věříme toho, že pokud docílíme teda rozhodnutí o těch staveb, že ty projekty ještě přepracujeme vlastně do té podoby, kterou jste viděli v rámci teda, kterou předpokládá koncepční studie, kterou jste viděli v rámci prezentačního videa. A poslední věc, kterou jednu z těch hlavních věcí, které připravujeme, je projektová dokumentace vlastně k přeložení té východní části komunikace pro integrovaný záchranný systém, kterou teda koncepční studie vlastně určuje pro motorový provoz, tak aby ta obsluha toho území se výrazným způsobem zlepšila. Takže ten nejvýchodnější část toho okruhu vlastně vymezíme pro motorový provoz. A v té trase, která byla představena, tak vlastně vybudujeme propojku a ten rekreační okruh, tomu říkáme teda komunikace pro integrovaný záchranný systém, povede teda v příznivější konfiguraci v lepších částech toho území s výhledem na jezero v té východní části. Myslím si, že to je veskrze velmi pozitivní iniciativa. Projektovou dokumentaci připravujeme a rádi bychom tu stavbu také zrealizovali, pokud možno co dříve. Tady je teda znázorněno, kde byly vybudovány přípojky vlastně k těm místům, abyste se orientovali. Tady je vlastně hlavní pláž, takže tady v těch konfiguracích byly vybudovány přípojky do těch míst poskytování služeb a také potom na pláži Trnice. Tady už myslím, že kdo v posledních dnech byl na jezeře, tak tam zaznamená, že tam probíhá vlastně instalace stánku, který jako první by měl být teda v designu podle design manuálu zpracovaného. Kolegové, kteří vlastně vyhráli soutěž na poskytování služeb v letošním roce, tak přislíbili, že ten stánek už by měl být teda v designu podle zpracovaných dokumentů, takže se na to můžeme plně těšit. Tady jsou potom znázorněny vlastně situace těch záchytných parkovišť. Ten větší obrázek je parkoviště Vrbovicích, tady dole je parkoviště Tuchomyšl, to jsou Trmice, a parkoviště pod obcí Roubníky. Z
Co se týká vlastně dalšího financování rozvoje toho území, ta situace je samozřejmě poměrně komplikovaná. Naší úlohou v budoucím období bude vytvořit podmínky pro vkládání investic, ať už privátních nebo veřejného sektoru. A v rámci této iniciativy vlastně my v letošním roce chceme připravit obchodní soutěž na dlouhodobý pronájem pozemků pro poskytování služeb, tak abychom vytvořili podmínky těm poskytovatelům, který by mohli zainvestovat do příslušných zařízení v tom požadovaném designu, protože aktuálně vlastně každým rokem soutěžíme vlastně poskytování těch služeb, přesoutěžujeme to a ve spolupráci vlastně s obcemi sdruženými v dopravním svazku obcí Jezero Milada vlastně vybíráme každý rok poskytovatele služeb, tak to jim neposkytuje příliš velkou záruku k tomu, aby mohli dlouhodobě zainvestovat a vlastně to území tímto způsobem dále rozvinout. Takže chceme v letošním roce tu soutěž připravit, uvažujeme o 10letém nájmu. Podle našich předběžných konzultací se to s trhem potká, je zájem o takový pronájem, s tím, že samozřejmě ten 10letý pronájem bude podmíněn pořízením vlastně těch zařízení už design manuálu. Takže to je takový náš přístup a představa o tom, jak vytvářet podmínky pro vkládání investic do území, teda z privátního sektoru. Tak velmi důležitým krokem bude nastartování úprav územně plánovací dokumentace, protože koncepční studie design manuál je dokument, který vznikl v rámci širokého konsenzu, včetně samozřejmě samospráv, ale nemá charakter územně plánovací dokumentace. Takže velmi velký úkol, který nás v poslední době nebo v následující době čeká, vlastně bude nastartování úprav územně plánovací dokumentace. V návaznosti tady na ten vlastně zpracovanou koncepční studii, která bude podkladem. My jsme to rozdělili v podstatě po dohodě s obcemi na dvě etapy těch úprav. Ta první etapa zahrnuje rychlou změnu územně plánovací dokumentace v souvislosti s přípravou těch prvních projektů, které jsem vám představil, protože za stávající situace ty projekty parkovišť v podstatě do toho území nelze umístit. A my musíme samozřejmě ve spolupráci s obcemi, a také jsme už o to požádali a obce ty příslušné procesy nastartovali, docílit teda rychlých změn územních plánů formou změny. V případě města nad Labem je teda v přípravě změna číslo 4, v případě města Chabařovice změna číslo 11 a rovněž také teda na naši žádost byla zahájena zpracování územní studie hlavní pláže Jezero Milada, která je potřebná k umístění některých projektů přímo na hlavní pláži. Ta územní studie zpracování předpokládá aktuální územní plán města Ústí nad Labem v této části. Takže tady ty přípravy jsou nastartovány, v té druhé etapě potom by se měly skutečně zapracovat do nových územních plánů, které obě dvě města, které tady vidíte, Ústí nad Labem i Chabařovice už nastartovaly, ale je to zase běh na dlouhou trať, příprava nového územního plánu města Ústí nad Labem určitě bude trvat několik let, tak tam se města v podstatě zavázala k tomu, že ta zpracovaná koncepční studie bude důležitým podkladem vlastně pro vybrané zpracovatele těch nových územních plánů měst k zapracování. Samozřejmě nikde není záruka, že ta koncepční studie bude prostě zapracována ve 100%. Ten vybraný zhotovitel bude mít jistě svoji představu o tom, jak by to území mělo vypadat, ale je to opravdu velmi silný podklad, který budou ty zhotovitelé muset vzít v úvahu při zpracování územních plánů. Předpokládám, že samotná města tomu dají ten náležitý důraz a budou vyžadovat k tomu, aby co nejvíc myšlenek a koncepce z těchto dvou dokumentů, které jsme vám představili, byly do těch územních plánů zahrnuty. Má to jeden háček. A to je krok číslo 5. A to je redukce chaos v rozvojových částech území. V podstatě v těch zásadních rozvojových částech území, které vám pan Pavlů představil, dosud existuje teda ochrana vyhrazeného nerostu, hnědého uhlí v těch nevytěžených částech a to dosud bránilo obcím, aby do toho území rozvinuli své územní plány. To je hlavní důvod, proč tam ty územní plány nejsou, protože obce věděly, že by, pokud by takové návrhy připravili, takže stejně nebudou schváleny z úrovně
příslušných orgánů, které se k tomu vyjadřují. K tomu bych mohl poznamenat jenom to, že bývalý státní podnik Palivokombinát Ústí, který byl odpovědný za sanaci a rekultivaci vlastně v roce 2015, když splnil veškeré předpoklady nebo povinnosti a úkoly stanovené plánem likvidace, tak současně vlastně zrušil dobývací prostor, tak aby mohlo být území otevřeno veřejnosti ve vyuhlené části a ve stejné území vlastně docílil redukce KLU, které tam logicky už nemělo co dělat, protože ta služba je kompletně přerubána. To jsou právě ty dva obrázky, které teď vidíte. Dokonce to není redukováno až úplně k té vyrubané sloji na okraji toho jezera, ale 100 metrů vlastně od toho okraje, tak to je to území, kde dneska to KLU už neexistuje. Jinak v okolí celého jezera existují tři chráněná ložisková území, Kabařovice 1, Kabařovice 2, a ty právě brání tomu dalšímu rozvoji a umisťování staveb v území. My, když jsme vlastně dokončili revitalizační stavbu Chabařovice, centrální kanalizace, nám si něhož směru území teda přivedli základní inženýrské sítě, tak jsme vlastně požádali odpovědné úřady o souhlas s odpisem zásob a redukcí a následnou redukcí KLU v těch rozvojových částech v východní části jezera. To je ta bílá vyšrafovaná část, ale bohužel teda tento návrh nebyl shledán přípustným a byl zamítnut. To znamená, z úrovně bývalé těžební organizace a stávajícího správce chráněného ložiskového území nejsme aktuálně schopni docílit odpisu zásob a následné redukce KLU. S tím, že legislativně tato možnost přísluší i rovněž příslušným obcím, respektive orgánům životního prostředí v rámci obcí rozšířenou působností nebo kraje. A tady na ten proces se víceméně upíráme. S tím, že tato problematika nebo řešení této problematiky už bylo nastartováno usnesením vlády číslo 315 roku 2019, kdy bylo ministru průmyslu a obchodu vlastně uloženo zpracovat a do konce loňského roku předložit odborný podklad pro řešení odpisu zásob a uvolnění vlastně území pro rozvoj měst. Ten materiál byl zpracován, vláda ho projednala v lednu roku 2023 a uložila následný úkol, který je v tom třetím odstavci, a to ministerstvu životního prostředí, zadat teda na počátku roku 2023 České geologické službě v rámci projektu geologických prací úkol posouzení a hodnocení území z hlediska možnosti a uvolnění pro další využití. Tento úkol byl zadán, Česká geologická služba zahájila svoji práci, my jsme součástí toho pracovního týmu, je tam dohoda, jedná se teda o Severočeský hydrohelný revír, o posuzování vlastně chráněných ložiskových území u nás tady na severu Čech, že práce budou zahájeny směrem od východu, vlastně tady jezerem Milada končí východní část vlastně celého revíru, tak abychom, ta Česká geologická služba bude to KLU hodnotit podle celé sady kritérií, tak aby bude posuzovat těžitelnost, kvalitu těch zásob, technologické postupy dobývání a různě to z nich dalších kritérií, tak aby vzniknul a má vzniknout teda do dvou let, ale my předpokládáme, že ta východní část bude zpracována o něco rychleji, tak aby vzniknul materiál, který by měl s jedním z podkladů pro další rozhodování orgánů státní správy vlastně při odpisu zásob a změnách a případném zrušení KLU. Takže ze strany vlády je ten úkol nějakým způsobem nastartován, tak předpokládáme, že to, tady ta nepříznivá situace týkající se Milady se nám podaří odblokovat co nejdříve, protože samozřejmě i k umístění těch parkovišť vlastně budeme potřebovat tady tu věc vyřešit. Následně souběžně probíhá teda ty změny územních plánů, tak abychom vlastně dokázali získat to umístění stále, protože máme na ty parkoviště zajištěny finance z vládních 18 miliard vládního programu na zahlazování ekologických škod, takže bylo velmi, velmi nešťastné, kdybychom o ty peníze přišli, protože to je skutečně velmi potřebná finančně náročná investice, takže určitě uděláme všechno pro to ve spolupráci s obcemi, abychom dokázali to území uvolnit a zahájit teda ty podstatné změny v tom území v
ve smyslu té zpracované koncepce. Ten poslední úkol, který nás čeká, je skryt tady pod tím posledním bodem naší prezentace Správa management a majetkoprávní vztahy. My jsme vlastně s kolegy z Mandavorksu se dohodli, že v rámci koncepční studie uplatní na určité zahraniční, vlastně by zahraniční optiku na řešení tady toho problému a příliš jsme do téhleté záležitosti nevstupovali, ale celkem vlastně koncepční studie popisuje několik možných postupů, které hodnotí z hlediska pozitivních i negativních případných dopadů vlastně do toho území. Pod základem tady té úlohy je to, že stát v podstatě, který si splnil své povinnosti, zahlazení následků hornické činnosti, už ten majetek dále považuje za nepotřebný pro výkon vlastní činnosti a předpokládá, že to území převezme prostě jiný subjekt a postará se o základní údržbu a rozvoj. Takže ty popisované postupy, které se dočtete v koncepční studii a tu najdete na vizimilada.cz, určitě to několikrát už zaznělo, je určité zachování status quo, to znamená, ten majetek zůstane dále ve vlastnictví státu a on ho bude spravovat prostřednictvím určené organizace, kterou v současné době je z velké části samozřejmě státní podnik Diamo, ale jsou tam i další správci, je tam SPU, je tam UZSLN, Lesy České republiky a tak dále, ale tyto organizace v podstatě mají velmi omezené možnosti, jak to území dále rozvíjet. A to by bylo velké neštěstí pro to území, pokud by bylo zachováno status quo. Ta druhá varianta, která je popisována v koncepční studii, je, že sice stát zůstane vlastníkem toho území, ale svoje organizace, prostřednictvím kterých to území spravuje, jim rozšíří trošku kompetence a samozřejmě vybaví náležitými finančními prostředky, aby to území mohl prostě dále nejenom zajistit jeho základní údržbu, ale mohl ho prostě dále rozvíjet tak, aby byl naplněn ten základní smysl. Sanace a rekultivace založené v těch 90. letech, kdy se o té podobě té rekultivace rozhodovalo, a to je vytvořit skutečně příměstské území pro rekreaci, sport a turistiku. Pokud by to území zamrzlo prostě v tomto stavu, tak by se tento záměr určitě naplnit nepodařilo a to území by bylo podlehlo velmi rychle devastaci, si myslím, při té obrovské návštěvnosti, která tam dneska je. Další tou variantou popisovanou je správa místních samospráv, o které se samozřejmě v posledních letech velmi diskutuje. Hledáme společně s obcemi model, v rámci kterého by bylo možné tady tu variantu uskutečnit. Zásadní překážkou, kterou obce uvádí, je samozřejmě to existující CHLU, protože nevěří, že by stát změnil tu politiku v téhle oblasti a uvolnil to území vlastně odpisem zásob redukcí CHLU. Takže z toho důvodu, byť je uzavřeno memorandum z roku 2018 s obcemi, tak tahle ta varianta se dosud teda nepodařila nám vykomunikovat ani naplnit a já tomu samozřejmě rozumím. Další variantou, čtvrtou v pořadí, je v podstatě zase určitá myšlenka participace Ústeckého kraje na tak rozsáhlém území, protože ono je opravdu tak velké, že přesahuje reálné možnosti jednotlivých obcí a měst, které by museli samozřejmě spolupracovat a nějakým způsobem se dohodnout na společné správě, protože zasahuje do katastru teda 4 města obce jedné. Kolegové z Ústeckého kraje tady o té variantě samozřejmě ví, ale v zásadě je podle mého názoru velmi málo pravděpodobná, aby třeba k Miladě přistoupili tímto způsobem a ostatním jezerům, které tady budou vznikat, přistoupili jiným způsobem. Takže je málo pravděpodobná. Hodně se diskutuje o pátém postupu, a to je nějaké formě sdílené správě. To neznamená, že by měl nezbytně nutně vzniknout nějaký společný majetek, společný podnik, do kterého stát dá pozemky, obce třeba případně nějaké stavby, finance, které mají a společně by se o to území staralo. To má mnoho podob, ta sdílená správa má mnoho výhod, mnoho negativ, ale je to rozhodně asi jedna z velmi pravděpodobných variant, která určitě stojí za to diskutovat. A poslední ten postup je, který si asi nikdo tady v tom sále nepřeje, je nazvána privatizace území, to znamená stát by v podstatě řekl, to není naše.
naše odpovědnost dále se starat o to území a nabídne to území v podstatě k projednání nějaké obchodní soutěže. Takže to jsou možné přístupy, o kterých určitě budeme v následujících obdobích, a myslím si, že to nejsou měsíce, ale spíše roky, velmi intenzivně diskutovat, ať už z úrovně zakladatele ministerstva průmyslu a obchodu, z úrovně vlády, ale samozřejmě na druhou stranu i k těm jednotlivým participujícím subjektům, kteří by eventuálně se buď měli podílet, nebo přímo převzít zprávu, ať už v celé nebo v části.